pojď, 200. A pravá 6 neřeš. Do levé 5 bordel v klidu. 50. Levá 9. Vnitřkem. Váže pravá 9. 80. A brzda pravá 9. Výborně, levá 5. Do levé 5 za barák. A 80. Brzda levá 6. Váže pravou 5 za balík, 100. Oktávka. Ty vole, tak pojďme na to, na jistotu. Levá 5 přes dobrovníky, klidu. 50, levá 1, 60 a širokou. Pravá 5 za balík, do levé 6. Levá jedna dlouhá. Takže ještě můžeme vyhrát. 300, brzda letadle zprava. Se chtěl do té mezery. Levá jedna, dva dlouhá, může klouzat. Váže levá 2, 40, levá 4, hop. Až tady. Výborně. Váže pravou 2 dlouhou, do pravé 5, levá 5, váže levá 5, 200, levá 5, levá 5 na bordel a levá 9. Pravá 9. Tak, to samo půjde. Tak, to je ono. Nepřetočit čistě v klidu. A 80 brzda, pravá 9. Čekano. Dobré, pojď. A levá 5, do levé 5 zabalí. Za barák. 80 brzda. Krásně, bomba. A levá 6. Váže pravá 5 zabalí. 100. Krásně. A levá 5 přes obrubníky, pozor, 50. Krásně. A Martin šel do baráku tady. Levá 1, 60 a široké. Pravá 5 do levé 6. Levá jedna dlouhá, 300. A bude retarder zprava, celkem rychlý. Dobře, to je ono, přesně, to je ono. Dvě vteřiny. Levá jedna, dva dlouhá, může klouzat. Sumě, dobré, dobré, dobré. Zatáčku, levá ale. 2, 40 a brzda levá 4, hop. Pravá 2 dlouhá, pravá 5. Pojď a levá 5. A levá 5 hned. A 200, pravá 6 neřeš. Do levé 5. No bez zamazen ještě, vole. Levá 9. Ty vole. Pravá 9, v klidu už. Ano, v klidu, nepřetočme. 80 brzda, pravá 9. A levá 5. Do levé 5 za barák. 80. Krása, krása, nádhera, bomba. Až pojď do cíle, jo, levá 6.
váže pravou 5 za balík. Krásně. A 100. Levá 5, pozor, obrubníky. 50. Krásně. Levá 1, 60 na rovnej. A pravá 5, do levé 2, do pravé 2 ven. Jo, super, perfektní. Super, perfektní, super. Krásný sport, krásný.